tomhle videu si ukážeme, co za podvody a hlavně za skemery na vás čeká na Seznamce. Řekneme si, jak jsem málem díky Seznamce přišel o peníze a v neposlední řadě na konci si dáme pár rad, na co si dát pozor a čemu se na seznamkách vyhnout. Seznamky jsou super místo, kde se můžete seznámit s novými kamarády, popřípadě také najít lásku svého života. Ale bohužel pro nás je to také semeniště různých skemerů a podvodníků. Pojďme se nyní podívat na to, jaký skem jsem si vyzkoušel na svoji vlastní kůži a který mě málem stál peníze. Serena mi vlastně hnedka první den, co jsem se objevil na Seznamce, dala srdíčko, já jsem jí ho opětoval a měli jsme meč. Což jsem si říkal, že vlastně není nic zvláštního, protože já Asiatky mám rád a samozřejmě v dnešní době, když už se člověk domluví anglicky skoro po celém světě, by tohleto nemělo být překážkou v našem vztahu. A každopádně říkal jsem si, že to je vlastně skvělý, protože její poloha ukazovala, že je v Praze, kde jsem se v tu chvíli nalézal i já. Takže jsem to bral jako prostě štěstí v neštěstí a šel jsem s tím, co bylo. Bohužel pro mě, co se stalo potom, když jsem rozkliknul její profil, tak už nebylo tak úplně super. Začaly se objevovat různé red flagy. Poprvé, když jsem viděl její fotky, tak jsem si říkal, no jo, tak je to skvělý, hezká Asiatka, vystavuje se na Seznamce, samozřejmě chci tím asi získat pár obdivovatelů a vybírat si a možná se přestěhovat do Evropy, jako to dělají všechny ostatní. Ale v tomhle případě to nedávalo smysl, protože Serena vykazovala známky toho, že žije v extrémně luxusním životě, nebo spíš okolo sebe má pouze luxusní věci. Fotila se v autech, které stály desítky milionů, fotila se na různých místech a dovolených, na který se dostat samozřejmě stojí obrovskou hromadu peněz. Takže v tu chvíli mi to nezačalo dávat úplně smysl, že takovej člověk, který vlastně má neomezený možnosti v tom, jak cestovat a získávat nový známí a po případě se i zamilovat, by hledal svoje štěstí právě na Seznamce. Tím samozřejmě nezesměšňuju Seznamky. I já jsem tam našel svoji současnou partnerku a jsme spolu šťastní, takže určitě bych je nezatracoval, akorát bych byl obezřetný k tomu, s kým a kde se tam seznamujeme. A dalším takovým mini red flagem je, že ten člověk vlastně v tomhle případě Serena mě jenom pozdravila a i hned v druhý zprávě mě požádala, abych se s ní spojil přes WhatsApp. Což samozřejmě já jakoby moc nedoporučuji, pro mě to bylo jakoby naprosto běžný, protože já komunikuju přes různých kanálů, x prostě desítek, ale neuvědomil jsem si v tu chvíli, že vlastně WhatsAppem už jí dávám nějaké svoje větší osobní informace, může vidět moje telefonní číslo, jo, může mě přidat do různých skupin a potom mě rozesílat různý scam cally a podobné věci. Takže to byla chyba z mojí strany, ale samozřejmě už jsem v tu chvíli trošku tušil, že to asi nebude úplně legit, tak jsem chtěl právě kopat hloubějc, abych se dostal až k tomu diamantu. Začátek naší konverzace byla taková ta klasika, kdy se ptáte na to, co dělá, jak se má a tak dále a tak dále. Ona vlastně v té konverzaci nejvíc zmiňovala to, že se má úplně skvěle, že má spoustu peněz a že by byla ráda vlastně, abych já ty peníze začal vydělávat taky tak, že budeme vlastně strašně bohatý pár, nebo ona nezmiňovala to, že bychom měli být pár, ona se vlastně nechtěla seznámit, ona mi chtěla pomoct začít vydělávat peníze. A v tu chvíli, kdy já už jsem samozřejmě tušil, že se asi úplně nebude jednat o nějaký legit zájem, že to nebude zájem o mě, ale pouze o moje peníze, tak jsem samozřejmě šel dál a chtěl jsem vědět, co zatím je. A víceméně dostali jsme se k tomu, že ona obchoduje kryptoměny na burze. Pozorňuji jenom, že to bylo vlastně v době, kdy kryptoměny byly úplně na vzestupu a byly úplně všude, takže těch skemů bylo fakt miliardy a v té době už určitě já, moje skupina lidí okolo mě, my jsme věděli, že ty kryptoskemy budou úplně všude, ale že bych je potkal na Seznamce, to jsem opravdu nečekal. Každopádně já nejsem úplně snadná kořist, proto jsem milé Sereně řekl, jsem rád, že vidím, že tvoje poloha je v Praze, tam jsem já taky, pojďme se sejít někde v Praze v cukrárně, dáme si zmrzlinu a pokecáme o kryptoměnách a ty mě můžeš ukázat, jak na to. Tohleto ona kvitovala s tím, že sice v Praze je, ale je na nákupech, po případě je někde s kamarádkou, nebo je v nemocnici, je mrtvá, neexistuje a tak dál. Začaly prostě hrozný výmluvy. Já to chápu, je těžký se sejít s někým, kdo je v Praze, když jsem někde v Indonésii ve sklepě a chatuju si tam s 500 lidma. Jo, to prostě tak je. Ale já jsem chtěl je trošku potrápit, takže skemeři už se začali potit a začali vymýšlet způsoby, jak mě vlastně udržet v té konverzaci a jak mě přesvědčit o tom, abych si do těch kryptoměn zainvestoval. Když už jsem začal vykazovat další a další pochybnosti, že asi úplně ten náš vztah nebude super, tak skemeři, jak už jsem říkal předtím, se mě snažili chytit.
Na to si zvolili takovou zajímavou taktiku, že Serena mi vlastně nabídla, že uděláme videohovor, což pro mě bylo super, protože videohovor vlastně tam už musí člověk ukázat nějaký obličej, musí se podívat na to, kdo to je a tak dále a tak dále. Takže jsem si říkal, že jak tuhle tu část promysleli, protože já pochybuju, že to bude ta hezká Číňanka, se kterou já jsem se jakoby v vozovkách seznámil na té seznamce, ale minimálně by jí měla aspoň teda být podobná, nebo jak tuhle tu část toho skemu vlastně oni chtějí vymyslet. Nechal jsem se překvapit, řekl jsem OK, super, videohovor. Rozkliknul jsem, no a co jsem viděl, tak to bylo slušný. Nejenom, že kvalita videohovoru byla absolutně otřesná, vypadalo to jako když jste si volali na Skypeu třeba když někdy před 20 lety, když teprve Skype začínal. Jo, prostě pixelovatý, nebylo tam nic moc vidět a viděl jsem tam nějaký 2 Číňanky. Nejvtipnější bylo to, že vlastně, jak jsem se díval po okolí, tak kromě těch 2 Číňanek, který teda ani jedna z nich nebyla Sereně vůbec podobná, byl to prostě úplně výstřel do tmy. Tak ta místnost, kde oni vlastně natáčeli nebo kde dělali ten videohovor, tak měla zatemněný okna. Takže bylo to vlastně někde asi, aby nebyly slyšet zvuky z ulice, aby tam nebylo tolik vidět, měli umělé osvětlení, měli tam i reflektor, který vlastně se používal pro profesionální užití, což už bylo divný, protože to vypadalo vlastně jako nějaký studio. To je jedna věc. A další věc byla, že ta Číňanka absolutně, ale absolutně neuměla anglicky. Ona řekla vlastně za celou dobu jenom hello, pak mlčela a koukala se do kamery. Ještě měla špatně udělaný make-up, takže jak to bylo rozpixelovaný a ještě byla blbě namalovaná, tak vypadala prostě jak nějaký clown z hororu, takže zážitek úplně otřesný. Potom se celý ten hovor přerušil a Serena mi napsala další zprávy. V těch dalších zprávách už potom se jenom dožadovala toho, abych se tedy zaregistroval na nějaký té kryptoměnové platformě, abych si tam poslal peníze, abych si proměnil nějaký krypto a potom s ním obchodoval na burze. Což vlastně ona zmiňovala po celou tu dobu té konverzace, snažila se mě tam vést, ať už to bylo jakoukoliv příčinou, já jsem se jí zeptal, já nevím, jaký má ráda ovoce a ona řekla, že kryptoměny. Takže už jenom z toho člověk vlastně pozná, že tam to asi nevede tím směrem, kterým bych chtěl a že se rozhodně jedná o podvod. Abych to celé shrnul, tak proč jsem říkal, že jsem málem přišel o peníze, protože já jsem tu platformu chtěl vyzkoušet, protože do kryptoměn jsem samozřejmě investoval a říkal jsem si, že to krypto nakoupím a prodám. Jenže naštěstí můj 6. smysl mi řekl, nejdřív se podívej, komu ta platforma patří, kde je registrovaná, podívej se na nějaký certifikace a podle toho se rozhodni. Samozřejmě bylo to nějaký daňový ráj, byly to nějaký skemový firmy, který vlastně byly založený přednedávnem, takže jsem od toho nakonec naštěstí upustil, jinak samozřejmě bych o ty peníze přišel. Jinak těch skemů na seznamkách jsou desítky, tohle je vlastně jenom nějaký zlomek toho, co se vám tam může stát, jo? A je to zrovna orientovaný třeba na muže, že ty hezký ženy vlastně nachytávají na tohleto. Ale co je mnohem horší, tak jsou takový ty vyděračský skemy, kdy vás ten člověk namotá. Týká se to speciálně žen, takže ženy teďka poslouchejte. Když vám nějaký chlap bude říkat, jak jste skvělá, jak jste úžasná, jak jste bomba, hnedka první minutu, co vás vidí a druhou minutu vám bude říkat, že vás miluje, tak věřte tomu, že ve 3. minutě potom přijde něco jako, že mu umírá třeba pes a že potřebuje na operaci a jestli mu můžete poslat 1000 euro. Prosím vás, zapomeňte na to. Vy nejste žádná charita a nemusíte nikoho sponzorovat ani zachraňovat. Vy jste na seznamce, abyste našli partnera, který vám s tím životem pomůže a se kterým budete procházet s těmi dobrými i těmi špatnými scénáři. Ale ne proto, abyste živili nějaký bláznivý Egypťany, Peršany a vůbec Bůh ví jaký lidi, kteří vás tam chtějí o ty peníze okrást. Takže dejte si na to pozor, pokud máte nějaký dotazy, napište mi do komentářů, já hrozně rád odpovím, protože seznamkový skemy to je nevyčerpatelný téma, takže můžeme klidně udělat i další video. Já se na vás budu těšit, díky moc za zhlídnutí a vidíme se. Tak zatím, čau.